Za mikrofon usedne další zajímavý host rozhlasového tandemu. Teď je tady paní doktorka Alena Dvořáková z krajské hygienické stanice a povídat si budeme o prevenci žloutenky. Otázky a odpovědi nejen na rozhlasových vlnách uvidíte už za okamžik. U nás nejčastěji se vyskytující žloutenka typu A. Sledujete vysílání informačního televizního kanálu Vysočiny.